Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova. Dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Dobrý večer, jsme rádi, že se tu opět setkáváme. Hezký sobotní večer. Nejdůležitější událostí dnešního dne je bezesporu oslava narozenin Pepy Urbana z Krupky. V následující reportáži si můžete prohlédnout události, které ho životem provázejí. Podle nepsaných zákonů hledáme něco, co nám nejspíš schází. Podle prastarých pudů, který nás nutěj furt za něčím jít. Do stejný řeky nikdy nevstoupíš, klacky sám sobě pod nohy házíš. Co chtěl máš, stejně dojdeš k poznání, že věci některý jsou neměnný, jak síla starých jín, a někdy je tma kolem nás, to když zrovna nejsme stálí. Najednou blízký jsou si vzdálený, to z očí kouká nám, tak na chvíli stůj, vzpomínej, no a přiznej, taky jsme se báli, co bude dál. Dnešním borcem nakonec se stává Josef Urbán, místní hasič, který se opovážil vlézt na snowboard a dopadlo to, jak to dopadlo. Od nás dostává palec dolů. Jedem! A po tomto skvělém sportovním výkoně předáváme slovo naší české biatlonistce Evě Puskarčíkové. Ahoj Pepku, tak ptáci škebetali na střeše, že slavíš dneska 50. A taky říkali, že hrozně fandíš a hrozně si rád jezdil na biatlonce, koukat to tak. Tak já moc děkuju za tu podporu a chtěla bych ti popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka a ať tě děti nezlobí. Že věci některý jsou neměnný, jak síla starých jín, a někdy No, znova můžem. Nádech, výdech. 3, 2. Dobrý večer, jsme rádi. Dobrý večer, jsme rádi, že se tu opět setkáváme. Dobrý večer, jsme rádi, že se tu opět setkáváme. Hezký pátek. Sobotní.